Zdravím vás u poslechu podcastu Snídaně se Šárkou. Jsem Šárka Pedikánová, majitelka účetní a daňové kanceláře Kneg Economy Group a lektorka oblíbeného semináře Základy účetnictví a daní pro podnikatele. Nebojím se říct, že za ty roky znám většinu otázek podnikatelů okolo účetnictví a daní. A právě na ty nejčastější a zároveň aktuální vám budu pravidelně srozumitelně odpovídat. I vy tomu všemu můžete rozumět a v noci klidně spát. Ty, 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 ty snad to nechceš platit ti. Zdravím posluchači. Už jste se těšili na další porci snídaní s šárkou? No to je dobře, protože menu je na následujících několik týdnů plné opravdu zajímavých informací ze světa daní. A dnes mám velkou radost, že opět po nějaké době mohu přivítat u mikrofonu mého báječného kolegu a také toho nejlepšího daňového poradce, kterého jsme si v CEC mohli přát. A Vy už určitě víte, kdo to je, protože jste si nejednou psali, zda by se nemohlo opět tenhle ten skvělý daňář objevit v některé a, epizodě tohoto podcastu. A, ano, je tu se mnou Tomáš Navrátil, daňový poradce a Tome vítej zpátky u mikrofonu. Ahoj Šárko, dobrý den. Těšil ses? Velice. <laughs> tak to mám rada, a radost. A Tomáši, a ty už tak trochu tušíš, o čem se dnes budeme bavit, a já se extrémně moc těším, že našim posluchačům konečně vysvětlíme pořádně rozdíl mezi účetním a daňovým poradcem. Čím dál tím více, na to totiž narážíme v praxi, to se asi shodneme. A určitě se taky shodneme na tom, že je velmi důležité nejen pro všechny podnikatele v České republice, ale i další lidi edukovat v této oblasti. Protože kdo tento zásadní rozdíl mezi účetním a daňovým poradcem nechápe, může pořádně narazit. Souhlasíš? Určitě a samozřejmě nemůžeme úplně chtít po každém, aby viděl všechno, tak mu to vysvětlíme. <laughs> Dobře. Tak Tome jako proč je vlastně vymezen nebo proč je důležité rozumět tomu rozdílu mezi účetním a daňovým poradcem? Čím je ta práce jiná? Jsou to rozdílné činnosti, je potřeba to rozlišit, co to je vůbec jako vedení účetnictví a co to je daňové poradenství. Tak účetnictví se vede, protože nám to říká zákon o účetnictví a je to prostě nějaké zapisování stavu a pohybu majetku, aktiv, závazků, dluhu a tak dále, aby nám potom vznikla nějaká účetní závěrka, která má takzvaně podávat věrný a poctivý obraz předněto účetnictví a aby se na jejím základě mohla ta daná osoba, která informace využívá, nějak rozhodovat ekonomicky. Takže to je nějaká jednak povinnost, daná zákonem, a jednak samozřejmě to má několik funkcí. A určitě jedna z těch důležitých je, aby tomu majiteli, řekněme, ukazovala, jak se vůbec ta firma vede, případně těm akcionářům. Já vždycky říkám, to je takový ten obraz té firmy. Přesně tak, přesně tak, převedený je do čísel. A kdo v tom umí číst, tak potom si v tom najde, co potřebuje. No a daňové poradenství, já jsem si říkal, jak ho vydefinovat, no, tak si pomůžu teda zákonem o daňovém poradenství, tak ti to řeknu, co říká zákon, že to je poskytování právní pomoci a finančně ekonomických hrad ve věcech daní, poplatků a jiných obdobných peněžitých plnění, jakož i ve věcech, které s daněmi přímo souvisejí. Co to znamená? Je to prostě, řekněme, nějaký jako výklad toho daňového práva a vlastně vede to k tomu, že já musím zase podle jiného. Zákona nebo jiných zákonů má jinou povinnost platit daně, no a musíme odvádět správně, tak ten daňový poradce s tím pomáhá. Tak asi. Mm -hmm, takže takhle už i slyšíme, že tam je nějaký zákon, který se týká toho daňového poradenství. Ano. A to znamená, že pouze daňový poradce tedy má právo poskytovat to daňové poradenství? Je to tak, je to tak, ano, protože to daňové poradenství je nějakým způsobem vydefinováno a třeba komora daňových poradců říká, že daňovým poradenstvím se myslí už sestavení daňového přiznání. To, že jako to dělají i účetní ve velké spoustě případů, ještě neznamená, pardon, že to je správně. Jako to oprávnění na to má vlastně jenom ten daňový poradce, který má i nějaké další ještě, řekněme, práva a povinnosti oproti jako jiným osobám s výjimkou, řekněme, třeba ještě právníků. Tak Daňový poradce má za zákona vlastně povinnost mlčenlivosti, <kly> když přijdeš za ním, tak vlastně... Uh, má to smysl, ta mlčenlivost v tom, že ty samozřejmě se neorientuješ v těch daňových zákonech, tak nějak třeba jako tušíš, že by jako něco nemuselo být úplně správně. No a kdyby to bylo tak, že by se vždycky jako bála vůbec jako s někým to probrat, jestli už třeba jako nepácháš nějakou trestnou činnost, no tak by ti samozřejmě s tím nikdo nemohl nikdy pomoct. Takže proto ten daňový poradce má mlčenlivost, kterou může být, která může být sproštěna tím pouze a jenom tím, tím klientem, nikým vlastně jako jiným. To znamená vlastně po celou tu dobu, co se o tebe stará, tak vlastně to musí uchovávat v tajnosti. Daňový poradce je i pojištěn na případnou způsobenou škodu. Určitě nějaká jeho erudice je prokázána tím, že musel projít nějakýma zkouškama, protože je členem komory daňových poradců. Těm zkouškám se ještě dostaneme, to bude určitě zajímavé. Ano. No tak dobře, a ty si to sám zmínil a my to víme z praxe a určitě posluchači, vy to taky víte, nebo znáte to, když prostě řešíte daňové věci nebo daňové záležitosti, tak často říkáte, já se potřebuji obrátit na účet. Hmm. Jaké máte teda vlastně účetní z hlediska zpracování těch daňových přiznání nebo vůbec nějakého daňového poradenství, nějakých konzultací? Jaké ona má pravomoci v tomhle? No vlastně žádný. Jo. Jak jsem říkal, tak Koura říká, že už to sestavení přiznání je daňové poradenství. To, co si asi obecně lidi představí pod daňovým poradenství, tak jsou všechny ty kroky, které vedou potom někdy jako na konci té celé cesty právě k tomu sestavení tohoto přiznání a spočítání té, té, daně. Ten daňový poradce při zpracování daňového přiznání vychází z účetnictví, takže samozřejmě tam je asi možná možná to zmatení těch pojmů trošičku a pochopitelně, že už když se děje ta transakce a ten klient to nechává jako ty všechny doklady zaúčtovat tomu účetnímu, tak už třeba může očekávat a teď mi teda řekni hned v ten daný moment, jestli teda to bude daně uznatelný náklad nebo nebude, nebo jaký to bude mít souvislosti. Protože toho účetního tam má opravdu jako z povinnosti, řekněme, že to je prostě jako výpalné číslo jedna to od toho státu, že prostě musíš být z účetnictví, no a výpalné číslo dvě je teda potom jako zaplatit tu dáni. No a pochopitelně snažím se ušetřit v kombinaci s tím, že tomu neúplně rozumím, tak to nechávám jakože na tom účetním a říkám, on ten účetní mi to nějak posoudí. Jo. Já bych jenom možná tady ráda řekla, protože když říkáš, že učetnictví je výpalné číslo jedna, tak Trošku se mi to jako dotýká lidsky, protože. Je to zákonem dané, no? Je tak to jako zákonem dané, prostě... ale určitě učitnictví účetnictví je i dobrým kamarádem Echo, pro to, podnikatele, dobře, ne výpálně. Dobře, dobře Peru <laughs> jasně. A, a ty daně vybrané potom jsou kamarádem zase třeba z druhé strany, tak no, kde koho, že třeba <laughs> si může načerpat nějakou dotaci. Přesně ta. Takže v podstatě, když to zjednodušeně shrnu, chápu to dobře, že účetní nemá právo, uh, jak zpracovávat to daňové porade, hmm. uh, přiznání, hmm, hmm. tak nemá vlastně ani právo poskytovat jakékoliv daňové rady, protože to není ta ty, její... Ty Nyní daňové rady educi. určitě ne, jo, ty daňové rady určitě ne a prostě jako v konečném důsledku zákon, protože všechno se u těch daní vlastně řídí nějakými daňovými zákony, tak v konečném důsledku je pravda, že zákon může vyložit, vyložit pouze soud, to je pravda, pokud by tam byl spor nějaký, ale jako oprávnění poskytovat tu daňovou radu Uh, má pouze ten daňový poradce a to, že, uh, řekněme, tamhle Franta v hospodě ti řekne uh, nějakou daňovou radu a ty mu za to zaplatíš pět panáků, tak samozřejmě by se to jako dalo brát, jako že to je daňové poradenství. Nicméně, uh, když ti poradíš špatně, tak si samozřejmě na ní nic Takže jasně, takže když to možná vezmu, uh, z jako trošku to obrátím, Čemu se vlastně vystavuje ten člověk, který si nechává ať už zpracovávat daňová přiznání nebo si nechává radit v oblasti daní? Od účetní nebo franty, hmm. za panáky. Já to tady možná budu víc shrnu na ty účetní. Jasně, protože to jasně. je většinou ten člověk, kterého se ptáme. Já jsem schválně to tam řekl, jako ten, ten, ten úplně extrém, ať se dokážeme představit. A samozřejmě nic proti účetním, že jo? To je, to je, jako, to je jasná no věc. Ještě, aby si měl něco proti svým kolegům? <laughs> <laughs> Totiž, pokud ten účetní není pojištěn na škodu způsobenou svou činností, tak já si na tom účetním nevezmu vůbec nic. A to, to, je bod číslo jedna. A druhá věc je ta, že na škody způsobené tím daňovým poradenstvím nebo špatným daňovým poradenstvím se na účetní ani nemůže pojistit. No, to prostě ho žádná pojišťovna na to pojistit jako ani nemůže, nedokáže. To znamená, uh, tam by potom jako bych se s ním musel prostě s tím účetním nějakým způsobem jako soudit a bylo by to asi na dlouhý loktého. Takže to je to největší riziko, který je ve spoustě samozřejmě jiných druhů podnikání, kde když ten člověk prostě jako má nějakou autorizaci, má prostě, je členem nějaké nevím, komory organizace cechu, tak pochopitelně já jsem potom jako víc chráněn a ano, jistě, kdo to až tak jako moc řešíme, když mi někdo jde tamhle spravit prostě, nevím, vodu, která mi teče, no tak jako dobře, pak se s tím člověkem jako nějak, nějak domluvím, ale tady samozřejmě chápeme, že ty, problémy můžou být trošičku větší. Jo. Tady jako já, když někoho, když mi někdo špatně spraví tu vodu a někoho vytopím, tak ještě třeba jako já sám jsem pojištěný, tak to nějakým způsobem jako vyřešíme s těma sousedama. Ale když potom tady by vznikla vznikl nějaký daňový problém, já bych měl na těch daních prostě zaplatit fakt jako raketu tak ten finanční úřad ani nikoho prostě nedojme, že prostě řeknu, to mi tamhle jako poradil účetní. Jo. to, jako, to je úplně jedno. Já jsem ten zodpovědný a úplně v těch krajních případech já bych mohl klidně mít až takový daňový problém, pokud třeba budu osoba samostatně vydělečně činná, která ručí celým svým majetkem, že prostě třeba přijdu úplně o všechno. Jo. tak pak je potřeba samozřejmě zvážit ty rizika na Jakou věc já vůbec se toho účetního nebo daněvého poradce jako ptám? Hmm. No. Já možná tady děkuji, že jsme tak nahrál, nevím, říká se nahrát na smeč, že? Ano, ty jsi ten A, Tak, smečuj. Nás um, tak um, my jsme to zažili v praxi, přesně tenhle případ, kdy opravdu v podstatě došlo k totálnímu bankrotu lidské osoby, když hmm. to tak řeknu lidově, no. um, kdy ten daný podnikatel. Nepodnikal v malém, bych řekla, a přesto nevěděl o tom, že některé věci má opravdu řešit s daňovým poradcem. Nechával si, jak zpracovávat vše svým účetním, všechna daňová přiznání, tak hlavně ale potom, když přišla kontrola, tak všechno za něj řešil jeho účetní, hmm. který neměl to know-how, jak to tak, má dělat, tak. prostě nebyl v tom edukovan. A tady si ještě uh, dovolím říct, že ten účetní to dělal jenom po večerech, tu účetní hmm, práci, hmm. a do toho byl učitelem v mateřské školce. Hmm, hmm. A potom to dopadlo tak, že vlastně, uh, nebo to možná řekni ty, jak to dopadlo s tím klientem? No tak... Uh nám se to hlavně dostalo na stůl strašně pozdě, kdy už se s tím jako nic moc nedalo řešit, nic moc nedalo dělat, nedalo se to moc řešit, takže tam jako došlo k nějaké daňové exekuci fakt ve výši opravdu jako milionů korun. Takže jako smutný příběh určitě je a totiž ta špatná zpráva je, že já můžu udělat všechno dobře, a po nějaký čas, než se domůžu té spravedlnosti, tak můžu být prostě problém, protože ten finanční úřad řekne: uh, Ne, takhle ne. A já potřebuji mít aspoň trošku jako nějakou oporu v někom. Uh, musím udělat ty správné kroky, abych potom třeba v nějakém tom dalším řízení uh, se mohl dostat k tomu, že jako, uh, nebudu platit víc, než ne, než, než mám. No. Hmm. A to. Uh, to daňové poradenství, nebo respektive ty daňové zákony se tak mění, je to tak dynamická věc, že má co dělat to, usledovat i ten daňový poradce. Ten se třeba radí s dalšími daňovými poradci a prostě ten účetní na to jako nemůže ani mít kapacitu, nemůže se to po něm ani vlastně jako chtít. Jo. Jako proto, proto to říkám, že to nemyslím jako nějak špatně vůči těm, těm účetním, protože pochopitelně mají do své další jiné práce a ještě sledovat tady tenhle ten vývoj v těch daňových zákonech, to je jako nadlidské síly, to v podstatě nejde. Uh, přesně tak. Já ráda s oblibou říkám velmi zjednodušeně, že účetní je účetní, ten, Ta se stará, nebo ten se stará o transakce toho podniku a o to, aby namaloval ten obraz té firmy tak, jak skutečně vypadá. A daňový poradce je takový ten... Právník v oblasti daňové legislativy, který provází opravdu toho klienta celou tou legislativou, co může, co nemůže, jak by to mělo být správně, případně jestli jsou nějaké cesty, jak to udělat lépe. Hmm. A když si vezmeme posluchači, jestli sami víte, jak to funguje u takových právníků, advokátů, než se stanou, nebo než dostanou vlastně tenhle ten post, tak musí mít určitou praxi, musí projít těžkýma zkouškama, a až potom se opravdu můžou a zapsat do komory advokát, a advokátní komory a začít provozovat tu praxi. Vlastně ti daňoví poradci to mají podobně. Proto se tady neustále Tomáš vrací k té komoře daňových poradců. A možná to mi můžeš říct, co všechno si musel i ty nebo co všechno musí a vlastně kolegové daňaři udělat pro to, aby se stali daňovým poradcem? No, musí složit zkoušky, jo. A to jako vlastně je jako Takhle jednoduše řečeno. E, nicméně e, i třeba sebezkušenější daňový poradce e, kolikrát e, má problémy ty zkoušky udělat rozhodně jako na poprvé. Udělat je skoro zázrak. E, tam ta úspěšnost je někde kolem 20-30 asi. A, 20 většinou teďka no, už. No. E, tak. A, e, já sám už teďka přesně nevím, jestli jsem to udělal taky na po čtvrté nebo na po páté, jo. to prostě to tak je. Ještě dřív byly trošku drsnější ty um, vlastně pravidla, kde člověk to musel udělat jako naraz všechno, teď už je to rozděleno na nějaké prostě sekce, když jako něco udělám, tak mi to dva roky platí, když jsem to udělal nějakou písemnou část, tak potom jako můžu třeba příští rok si dodělat další. Um, je to i taková trošku specifická dovednost, protože jsou nějakým způsobem prostě kladeny ty otázky a sestaveny ty příklady, a e, Takže já můžu mít třeba nějakou specializaci v nějaké oblasti, ale já musím udělat ty zkoušky ze všech těch daní, to znamená. E, a, a takhle a pozor i z učetnictví. jo, jsem samozřejmě příklady z účetnictví, Takže e, tam pochopitelně je to trošku komplexnější věc. Jako nechci z toho zase dělat, já nevím, jadernou fyziku, e, to ne, ale e, není to jako formalita, tak bych to řekl. A není to formalita. A já si myslím, že ten, kdo by to viděl na první dobrou, ty zkoušky, tak by si řekl, že to je možná horší, jak jaderná fyzika. <laughs> Pro někoho a, určitě, je, je. samozřejmě. To jako, takhle samozřejmě jsou oblasti daní, které jako i já sám jako říkávám, že prostě byl jsem v jaderné elektrárně přímo v reaktoru a pochopil jsem, jak to funguje, ale třeba z daní fyzických osob v České republice jako mi kolikrát opravdu uniká, protože to je tak složitá věc, po balu, fakt jako víc než to štěpení toho atomu. Teda, jo, ale, um, Naštěstí máš týmu kolegy, kteří a jsou zná ty fyzické a osoby. A ano, ano pochopitelně pochopitelně ještě totiž u těch řekněme fyzikální zákonů, ty se zase až tak jako nemění, nebo dobře jednou za čas. Možná jako někdo řekne, že jsme to vlastně to teď chápali úplně blbě, ale pak to prostě jako zase za půl století se nějak jako na tom sjednotíme, že takhle to vlastně funguje. Ale u těch, u těch daňových zákonů se to průběžně mění, to znamená, když se to jako naučím jednou, a teď, jako, že mám třeba za rok dělat ty zkoušky znovu, tak to ještě neznamená, že to, co jsem uměl, tak to stačí. Jo? Že všechno zase hmm. jinak. No všechno ne, ale kus třeba může být jinak. No. Hmm. My už jsme si teda definovali, jaký je rozdíl mezi účetním daňovým poradcem, že účetní nemůže dělat tu daňářskou práci. A může ale daňový poradce dělat účetního? Dělat uh, určitě a, děje se to, děje se to. Já jsem tam možná ještě nedořekl v té předchozí otázce, když to z toho, jako z té, z té, mé odpovědi vycházelo, že ten daňový poradce je pojištěný teda, jo, na, na, tu svoji činnost, nebo respektive na škodu způsobenou, která by vznikla jako z toho daňového poradenství. Zákon o daňovém poradenství mu to jako přikazuje tady tohleto, aby po celou dobu vlastně toho výkonu daňového poradenství byl, byl pojištěn a té odpovědnosti se ten daňový poradce může zprostit pouze, pokud by prokázal, že té škodě nemohl nějak jako zabránit. No, tak samozřejmě pokud, já nevím, ten klient jako absolutně nespolupracuje a prokáže to ten daňový poradce, tak samozřejmě jako zase nemůže potom daňový poradci chtít jako úplně, úplně všechno. A on potom ten daňový poradce totiž je pojištěný totiž i na ty škody způsobené tím účetnictvím nebo jako Mm -hmm. jo. Takže eh, obzvlášť ti, eh, řekněme, eh, daňoví poradci, kteří pracují třeba samostatně, eh, tak eh, ti zároveň teda vedou i účetnictví těm klientům a zároveň teda dělají daňové poradenství. Tam potom totiž může třeba jako docházet k tomu zmatení toho těch pojmů, že někdo řekne, já mám dobrýho účetního, ale samozřejmě třeba pokud se o tom s někým baví tahle ta osoba, tak už neřekne zároveň daňovým poradcem. Ani to třeba možná úplně neví, nebo to zapomněl třeba, ale ano, daňový poradci určitě účetnictví dělávají, a e, výjima teda nějakých jako velmi úzkých specializací e, některých daňových poradců ani jako nemůžou nerozumět tomu účetnictví. Jako samozřejmě ano, ten, ten, jak jsem říkal, že ten daňový poradce musí projít těma zkouškama, takže tomu, to účetnictví to musel nějakým způsobem zvládnout, ale dobře, může potom třeba 20 let dělat prostě spotřební daně, což je opravdu jako velmi specifická věc. A pak už to účetnictví tak nějak, jako, nějak vnímá, není na to možná jako super expert, ani nemusí jako být, ale to jsou opravdu výjimky. Jo? Většinou samozřejmě ten daňový poradce se sebe zná, Té, svíne, to, to, té znalosti toho účetnictví neobejde, to mhm. by nešlo. No a teď velmi důležitá otázka. Když bychom to měli shrnout nějak, tak kdy se mají posluchači už obrátit na daňového poradce a kdy na účetní prostě v tom praktickém hledisku? Kdy? Hned ráno, když se probudí, samozřejmě. Nicméně, jako správně, už teda, jak jsme si říkali, při sestavení toho přiznání by to mělo udělat. Jo? To, to jakéhokoliv ano, přiznání. Jakéhokoliv mm -hmm. daňového přiznání k jakékoliv daní, ano. Ale dobře, každopádně určitě, pokud potřebuje pomoc nějakou daňovou radou, a to úplně v ideálním případě ještě předtím, než nějakou jako transakci chce, chce udělat. Jo? Chce vynaložit nějaký náklad, chce něco nakoupit prostě, nebo chce něco i řekněme prodat, že by to bylo na té výnosové straně. Chce prostě udělat jakoukoliv ekonomickou transakci, tak nějak možná tuší, že by tam jako třeba mohly být s tím nějaké daňové souvislosti, e, tak v ten moment se poradit, protože potom se dá třeba nastrukturovat ta transakce jako lehounce jinak, ten výsledek bude de facto stejný, ale prostě půjde se trošičku jako jinou cestou a už to může mít prostě e, jako zásadní daňové souvislosti. Mm -hmm. e, když už je to po, tak už s tím jako, jako nic moc neuděláme, jo? tam už jenom můžeme říct vlastně, jak to správně zdanit, ale už jako nezměníme tu realitu, že jo? To těžko. Jasně. No a možná bych tady ještě zmínila pro posluchače, že pokud si chcete ověřit, jestli váš účetní nebo daňový poradce je skutečně daňovým poradcem, tak se stačí podívat na stránky komory daňových poradců, vyfiltrovat tam to jméno, pokud ho tam nenajdete, tak znáte odpověď, prostě tam není. Pokud tam to jméno najdete, tak je daňovým poradcem. To je velmi dobrá připomínka tohleto, protože tohle je opravdu transparentní seznam a <laughs> Už i mně se prezentovali prostě někteří lidi, že jsou daňoví poradci, tak jsem se podíval a nebyli. To znám, a, Všichni to mají na webu, že poskytují daňové poradenství. Tak, a... už, už to je špatně samozřejmě. <laughs> Takže dal bych si, jako totiž dal bych si na to pozor. Už pokud pokud teda jako spolupracuju s nějakou účetní firmou, ta prezentuje, že dělá daňové poradenství a není zapsaná v komoře. Ano, i právnická osoba, i právnická firma osoba musí být zapsaná. Být, no, nebo takhle, jasně, třeba jako C, tak tak už bych teda velmi zbystřil, protože to už, to už je trošku znak toho, že řekněme nějaké jako hodnoty nebo nějaký jako vnitřní morální kodex té společnosti asi jako nebude úplně v pořádku. Mm -hmm. Takže potom se jako spolehnout na takového partnera, kde jako vlastně mu dávám úplně jako všechny svoje eh, ekonomické eh, výsledky k dispozici, nevím, jestli je úplně jako dobrý nápad, no. mm -hmm. No a úplně poslední otázka, Tome. Proč ty rozhodl stát daňovým poradcem a neúčetním? E, to je, bych řekl, jako vývoj, protože e, neúčetním, mě účetnictví vždycky bavilo no, na, na škole, na střední, to určitě ano a je potřeba i tomu účetnictví rozumět pro toho daňového poradce, ale mě tam zaujalo to, že ten daňový poradce pracuje s textem. A e, já rád pracuju s textem, rád si hraju se slovama. A e, asi možná na to mám i nějaký nějaký dar nebo nějaké vlohy s tím, s tím textem pracovat. E, takže to je to, co mě vlastně baví. E, ono se zdá, že ten daňový poradce toho musí spoustu spočítat. Vlastně mu stačí opravdu obyčejná kalkulačka, on musí umět v těch daňových zákonech vlastně hledat. E, a, e, ty, ty daňové zákony mu dávají nějaké mantinely, nějakou strukturu a on musí být kreativní v té struktuře. To znamená, tam prostě potom pomoct tomu klientovi najít to řešení, aby v těch mantinelech, které mu dávají ty zákony, nějak to řešení našel a to mě baví. Mm -hmm. No tak, co posluchači? Udělali jste si jasno v tom, kdo je účetní a kdo daňový poradce? Věřím, že nyní už budete vědět, na koho se obrátit. Moc děkuji Tomáši za osvětlení tématu a skvělou daňařinu, kterou u nás cek provozuješ, odvádíš. Děkuji Šárko, je mi ctí. <laughs> A na co se můžete těšit příště? Protože se nám blíží poslední termín podání daňových přiznání k dani z příjmů, tak si řekneme, co máte dělat, když zjistíte, že jste třeba na to přiznání totálně zapomněli. A nebo jste zapomněli zaplatit daň, která vám z něho zešla. A odebírejte tento podcast, aby vám neunikla žádná důležitá informace ze světa daní. Pokud máte zájem sledovat další novinky ze života CEC, tak nás najdete na Facebooku, Instagramu a samozřejmě na LinkedInu. A kdybyste se chtěli dozvědět ještě více o nás nebo měli zájem o naše služby, tak nás navštivte na našem webu www.connectgroup.cz. Ráda bych se zmínila, že průběžně hledáme mezi sebe nové kolegy na různé účetní a daňové pozice. Nebojte se přihlásit, my jsme otevření. A pro více informací si právě můžete skočit k nám na web do záložky Kariéra. No a já se na vás těším už příště, tak čau!